První měsíce letošního roku byly pro domácí dluhopisy velmi úspěšné, poměrně dost solidně našlápnuto, měly české bondy i koncem dubna, když ČNB neočekávaně snížila základní reposazbu o 4% 0,75. Radost nám však zkazilo Řecko a ostatní země eurozóny, kdy jejich problémy se splácením jejich státních dluhů způsobily to, že investoři nechtěli tak ochotně investovat do státního dluhu, rostly rizikové marže a dluhopisy, mezi nimi i ty české, oslabily. Nejvíce vzrostly výnosy u dluhopisů s delší splatností, to znamená, jejich ceny poklesly, domácí výnosová křivka tak poměrně dost zestrmila svůj tvar. České dluhopisy mohou být pro investory poměrně dost zajímavou investiční příležitostí právě díky tomu, co jsem říkal, výnosový potenciál, zejména na tom delším konci výnosové křivky, je poměrně zajímavý. Rizikové marže mají opět kam klesat a domnívám se, že zejména dlouhodobější další české státní dluhopisy by mohly být pro investory zajímavé a přinést jim výnosy v řádech několika procent, řekněme od 2 do 6%. Podle šikovnosti konkrétního investičního manažera.